že se předmětem debaty stalo například kauza Promopro, ale připadá mi, že je velice nešťastná ta argumentace, která zaznívá, že to je jakýsi důkaz soudržnosti vládní koalice, jestli dokáže v takové věci odmítnout požadavek opozice, protože tady by se měla vláda rozhodnout, jestli chce uvažovat jako mafie, anebo jako zodpovědná vláda. Tady přece jde o důvěryhodnost vlády jako celku. A pokud se stane, že je někde podezření, že někdo selhal, tak je třeba ne, aby se vláda jako jeden muž skrývala a odmítala o tom debatovat, ale naopak, aby se hra vyjasnila, aby se dali karty na stůl a abychom ten problém řešili. Opačně na tom vláda prostě prodělá, jestli tento požadavek odmítne. Tady je přece evidentní, že je povinností parlamentu. To je vlastně jeho role. Jako schvaluje státní rozpočet, tak je jeho povinností kontrolovat efektivitu zacházení se státními financemi. Tady by měl být přirozený zájem úřadu vlády, aby obhájil to, co se na úřadu vlády děje. A měl by být přirozený zájem toho, kdo je v podezření, aby ty věci vysvětlil. Pokud toho není schopen, tak by potom musel z toho vyvodit důsledky. A myslím si, že argumentace, která říká, že to je nějaké zneužití parlamentu, nebo že se v tom parlamentu probírají nepříjemné věci, no bohužel k tomu ten parlament je. Jsme v situaci, kdy škrtáme v rozpočtu, nebo vláda škrtá v rozpočtu, kdy se šetří na kdekom, a tady víme o 100 milionech, kde je podezření, že prostě utekli jako do černé díry neznámo kam. Jako toto podezření z neefektivity, to je přece první odpovědnost poslanců, aby se tím zabývali. A vláda na to musí odpovídajícím způsobem reagovat. Takže ne držet jako za jeden pro vás v tom, že nic neřeknou, neprozradí, že z nic neunikne, ale naopak, ty věci přece musí být podrobeny veřejnému zkoumání a veřejné argumentaci. A Alexandr Vondra by neměl váhat, pokud si myslí, že má argumenty, aby je řekl přede všemi. A musí odpovídat na otázky, které padají. Vlastně ty argumenty se neustále, ta debata neustále pokračuje. Není ji možné zastavit. Takže vláda, jestli nebude ochotna zítra akceptovat tu veřejnou debatu a schůzi, která se bude věnovat těmto otázkám, tak vlastně těm otázkám stejně neuteče. Proto apeluji na všechny poslance vládní koalice, aby umožnili proběhnutí této schůze a aby se ty věci buď vyjasnily, a když, tak aby ti, kteří nesou odpovědnost, tak aby za to nesli, aby reagovali odpovídajícím způsobem. Já jsem přesvědčen, že není možné tu kauzu Promopro odbít tím, že se řekne, že to vyšetří policie. Přece je jasné, že policie nešetří odpovědnost za efektivitu zacházení s finančními prostředky. Policie bude šetřit, jestli nedošlo k některým trestným činům, třeba při těch operacích bankovních, kvůli kterým bylo podáno trestní oznámení. Ale policie neřeší to, co je zodpovědností parlamentu. Odpovědnost za zacházení a efektivitu zacházení s finančními prostředky. Takže od policie nemůžeme čekat odpověď na ty otázky, které klademe. A jestliže vláda to odkazuje na trestní oznámení a policii, tak to znamená, že nemá vůli se zabývat tím, co je podle mě její povinností. A parlament musí mít vůli, podle mě, a měl by dát zítra najevo vůli, že si je vědom této povinnosti, které má vůči občanům.